Tohle je Slicker, velký zahraniční streamer, který okradl své diváky, moderátory a další streamery o více jak 300 000 dolarů. V tomto videu si povíme, jak se mu to povedlo a jak se na to vůbec přišlo. Tak pojďme na to. Slicker aktivně streamuje od roku 2018. Zažil poměrně rychlý a raketový růst. V píku průměroval na streamu okolo 3 000 diváků, což sice na zahraniční poměrně není moc, ale měl tam určitě své místo. Objevoval se totiž poměrně často u jiných streamerů. I já ho zdal a to až zas tak zahraniční scénu projetou nemám. Jednoduše byl známý, byl v povědomí a diváci mu na stream opravdu chodili. I v dnešních dnech, když nestreamoval zas tak tolik, měl na streamu okolo 600 diváků v průměru. Prý, co jsem tak dohledoval, měl okolo 600 subů, respektive předplatných. Lidi, kteří mu každý měsíc dali 5 dolarů, aby podpořili jeho tvorbu. I mě mimochodem můžete podpořit subem streamu každý den na Twitchi. Každopádně z toho mohu mít zhruba 12 dolarů každý měsíc. Berme v potaz to, že postupně padal a měl i lepší měsíce v minulosti. Plus spousta lidí radši místo suba pošle donate, ze kterého má ten daný streamer víc a nejen polovinu jako právě u subu. Chci se dostat k tomu, že poměrně v pohodě se mohl uživit tím, že streamoval. Byl taky v topce 0,05% všech streamerů na platformě. Jednoduše se živil tím, co ho baví, a to se povede jen málo komu. Jenže před pár dny se začaly objevovat videa. Videa, ve kterých žádá jednotlivé diváky, jestli mu nepůjčí nějaké peníze. Tohle video na Redditu Livestream Fails za poslední týden nejvíce uploadované. Tohle je Reddit, kde uvidíte ty největší dramy ze zahraničí, faily, vtipné momenty, které se na zahraniční Twitch scéně stanou. I've been asking around people, sadly it got locked out and I was looking for people that actually work and that I could ask if I could borrow from and I'll pay back, genuinely, give me 2 months and I can pay back. If you can't, no worries my brother, if you can, don't feel forced to say yes. I've asked a few streamers, they couldn't help and yeah, I don't mind it, it's okay. So I just went out, asked a few subs I've noticed. V tomhle videu se ptal jednoho ze svých subů, jestli mu nepůjčí nějaké peníze. Je tam pár aspektů, díky kterým mu to vyšlo. Za prvé ptal se svého diváka, což znamená, že pokud tenhle streamer byl jeho oblíbený, tak je dost pravděpodobné, že divák se mu pokusí pomoct, když to bude v jeho silách. Za druhé snažil se hrát na to, že potřebuje to rychle a pokud mu ten daný člověk nepomůže, mohl by se dostat do problému, protože už se ptal více lidí a nikdo mu nedokázal pomoct. Za třetí vymyslí si nějakou lež, například, že má momentálně finanční problémy, nejenom mu uzavřeli bankovní účet a nemůže s penězma, který tam má, nějak pracovat. Snaží se hrát psychologickou hru a díky tomu se mu povedlo okrást nejenho člověka. Ok, kdyby tohle byla pravda, nebylo by na tom nic až zas tak špatného, ale red flag už je jenom to, že se ptal člověka, se kterým nikdy předtím nekomunikoval a rovnou se ho snažil zeptat na nějaký peníze. To byl ten důvod, proč mu napsal. Asi už vám došlo, že po tomhle videu se strhla absolutní lavina. Začali se ozývat ať už diváci, tak ale i ostatní streameři. V komentářích pod tím příspěvkem od Livestream Fails jsou tady připnuty nějaký fotky. Například to, jak mu jeden z jeho verných diváků poslal za několik měsíců okolo 7000 dolarů, což je obří částka. Komunikace mezi dvěma diváky. Jeden mu půjčil 2000 dolarů a probírají to tady. Elon mu říká vlastně, že je to hodný člověk, že mu takhle pomohl, protože na něj Slicker zkoušel to, co zkoušel i na ostatní. Jeden z nich dokonce píše o tom, že ho poprosil o pomoc, on mu pomohl a najednou je v dluzích. Ztrácí ho apartmán a má účty v hodnotě 3000 dolarů. Tady se například ptá o další peníze, když už mu jednou nějaký poslal. Tady například můžete vidět rozjetou konverzaci, kde se ptá na věk, prostě rozjede konverzaci tím, že se zeptá na věk, co už je taky docela sas, ale prostě OK, zeptal se na věk, zeptal se, jestli má práci, najednou se tady zase rozepsal, že má nějaký prostě problémy, jestli si nemůže od toho daného člověka půjčit nějaký peníze. Nejčastěji používá taktiku, že jeho banka je loknutá, že prostě tam má loknutý peníze a že potřebuje zaplatit účty, jestli mu nemůže nějaký ten divák něco poslat. Dokonce si zavolali, Slicker poslal svůj PayPal e-mail a dokonce si ho o týden zeptal znova. Když se ten divák potom zeptal, jestli už jsou ty problémy vyřešený, napsal mu, že ne, že bohužel neví co s tím a prostě že se mu omlouvá, snažil se hrát na city a tak dále. No, chápeme se. Těch příspěvků pod tím Reddit postem je fakt hodně a to rozhodně není všechno. Taky trenduje na Twitteru. Uvidíme tady spoustu příspěvků, kde ať už tvůrci nebo diváci ukazují fotky, kde se jich Slicker ptal a buď mu něco poslali nebo ne, o to nejde, jde o to, že se ptal vážně na spoustě místech a spousta diváků mu skutečně pomohla. Jak už jsem říkal na začátku, nesnažil se obrat nebo si vypůjčit jenom od diváků, ale i od streamerů. Například tady od poměrně známého streamera Luka můžeme dohledat tento klip. I don't know what to do. I lost 27,000.
giving a lens to Slicker. I thought I could trust him, and I guess I just couldn't, bro. I'm really f***ed up about it. $27,000 je vážně obrovská částka. Na český koruny je to více jak 500,000, 660,000 korun. A tomu půjčil pouze jeden člověk. Je dokonce potvrzeno, že Train Rex mu půjčil sám za sebe $100,000. A ptal se mnohých dalších. Ludvík, jeden z nejznámějších streamerů na světě, na Twitchi drží rekord v nejsobovnějším kanálu za jeden měsíc, mu půjčil $1,000, jeho kamarád a spolubydlící další 1,000 a takhle obral mnohé další. A proč to vlastně udělal? Proč se ptal svých diváků a ostatních tvůrců o peníze, které si mohl vydělat tím, co ho baví? Odpověď je jednoduchá a bohužel smutná. Problémy s gamblingem. A tohle může být velký téma pro mě a můj kanál vzhledem k tomu, že propaguje takové stránky spojené s CSkem. Ale vždy v hlavních videích se snažím upozornit na to, abyste si dávali pozor. Má to být pouze jenom zábava pro dospělé, pro kterou mám pochopení. Musí se ale k tomu, jako ke všemu ostatnímu podobnému, přistupovat zodpovědně. Doufám, že tento příběh vám pomůže jako příklad, jak to rozhodně nemá vypadat. Slicker má s tímhle očividně obrovský problémy a spadlo do toho až po uši. Tenhle scam pravděpodobně začal poměrně nevinně. Opravdu si chtěl půjčit. Bohužel ale půjčoval si peníze ne kvůli tomu, aby zaplatil dluhy, nebo si zaplatil nějaké zásadní životní potřeby. On si půjčoval primárně kvůli tomu, aby vrážel zpátky do gamblingu. Myslel si totiž, že když tam dá nějaké peníze, které si o někoho půjčil, vytočí zpátky například dvojnásobek, půjčenou částku vrátí a pak asi pravděpodobně bude moc točit se svými penězi, které už tam vydělá. Ty půjčené peníze ale světe div se prohrál. Tím pádem se zkusil zeptat někoho dalšího. Zkusí vyhrát peníze pro oba, něco navíc, aby si z toho mohl něco ukrojit nebo hrát dál. A tak dále a tak dále, najednou se začal kupit a nabalovat ta sněhová koule. A cesta, ze který už nejde ven. Propojoval tu složitou pavučinu lží a dostal se do problémů, ze kterých už nešlo ven. Bohužel si ale tohle očividně po pár pokusech neuvědomil. Nechápu, proč nepřistal po pár půjčkách, když už musel dlužit několika lidem a ono mu to očividně nějakou chvíli i procházelo. Protože někteří lidé, kteří se na tohle téma ozvali v dnešních dnech, mu ty peníze půjčili třeba už i 2 roky dozadu. Stále mi nejde do hlavy, ale jak se mu povedlo tohle celé proplést. Myšleno tím způsobem, že si snad musel uvědomovat, že to na něj dřív nebo později spadne. A zeptal se desítek lidí. Samozřejmě na ně tlačil tak, že nech si to pro sebe, připadám si trapně, když tohle z toho musím říct, že mám takovéhle finanční problémy, dřív nebo později se na takovéhle věci přijde. Kort u streamerů, kteří mají spoustu diváků a poměrně slušný fame. Jestli si to uvědomil, tak bohužel už bylo pozdě, protože do toho doopravdy zapadl a nebylo cesty zpět. Každopádně problém s gamblingem je opravdu seriózní problém a není dobré ho podceňovat. Chtěl bych ale říct, že tímhle způsobem nikdy nevyřešíte vaše finanční problémy. Nikdy to nevíde. Pamatujte, že kasino vždy vyhrává. Pokud se na tohle video ale dívá někdo, kdo má podobné problémy, chtěl bych říct, že sice je to zásadní problém, ale rozhodně vždy se to dá nějak vyřešit. První krok je přiznat si to, další krok je sebrat odvahu a ideálně najít odbornou pomoc. Tu můžete například najít během 10 sekund googlení. Já jsem našel například tento článek, kde můžete najít i české stránky nebo české organizace, které se tomu zabývají. Můžete jim tam ať už zavolat, poslat e-mail, podívat se na jejich stránky, je potřeba to řešit. Snad jsem řekl to nejdůležitější info. Pokud k tomu máte něco navíc, co jsem tady nezmínil, napište mi to prosím do komentářů. Tohle byl, dámy a pánové, ten největší scam v historii Twitche. Já se s vámi pro dnešek loučím. Lajkujte, komentujte, odeberte, sdílejte, doražte někdy na Twitch, streamu každý den. Mějte se a zatím. Ahoj.